It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. Vidíte, hned tady další, co jsem říkal, prý, po 20. Tohle minus. Jde na bus. Jde na bus? Bus? Jdemo na bus. Jdem na... Kam to My name is Jackson Degay, welcome back to Chodov, nevím, no a tady Marky Player nám taky pozdraví. Odpustění, on je strašně shy. Marky Player je shy. Jak dělá sovička, hej, Tony, Tony, jak dělá sovička na chodu? Mám hlad. Jaké cosplay, kámo, diskopíš to. A udělám si kolem se nechci odhledu. Kamená, Ty jmen Madaro. Jej, do té kouna. Má, tak musíme Veni. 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 Vrna, když se zbaví. It's paint time, you stop? No. What is time? It's paint time! A jsme tady další Conan. Počkej. Pojď, Nikdo není vyšší než já, počkej. Víš, vidět, to je dobrý. Jsi tak vysoký, že nebyla. Takže to tvoje nebyla. To je jenom ta moje. Víš, nikdo není vyšší než já. No. To máš na mučení zvýšení. No. Mě to bude dát tvoje. Máš ten guláš uvařený. 360. Buď to bude, buď sebe hodnej, nebo sebe zlej, vyber si. Zlej! Velký anál! Pojď, velký anál! Paká, tady! Tady nějaký... Počkej, já se natačím sebe. Tome, pozor, počkej. Já se schráním, že se zachráním. Počkej, tak. Tak se? Jo, já tady. Počkej, já se to... Jo, tady.
Je to pain. Chceš zažít pain? Pain, zadá pain, painové. Pain, já chceš pain od paina, ne? Já chci pořádný anal. Jebavej, počkej. Jebavej. Máno.